Takže zdravím vás lidi u prvního multiplayerového let's playe na vlastně adventure mapu. A je to mapa, která má hrozně dlouhý název The Fountain of Immortality, nebo jak se to vyslovuje? Nevíte někdo? Je tady se mnou Jebaník alias Honza a Smates alias Martin. A takže tady máme nějaký příběh, že jsme se probudili v téhle strašné místnosti, vůbec nevíme, kde jsme, a tady jenom píšou, že tenhle je truhla, která nám bude k něčemu užitečná, možná. Oni mě to všechno sebrali. Skoro, dobrý. Že to je mapa speciálně pro 3 hráče, takže vlastně je úplně stvořená pro nás. Akorát je tam toho teda, řekla bych, trochu moc. To co? Minecraft? Nevím. Hele, já jsem si lehla do prčic. Tak si lehnem. Hej, já se nemůžu lehnout. A už jo. Tak. Tak jdem. Tady. Tady? Počkej, ne, tady ne. Tady. Go to space up, Hele, jo? Počkáte, super. Já tady viděl nějakou... A, to byla torčka. To byla torčka, jo. Hraj na easy, nebo těžší. Aha, my tam máme vyplý příšery. Nemáme pokládat žádný bloky, pokud není řečeno, že jo? Že je to tam napsané, pokud není řečeno. You may use items... No, můžeme používat itemy v čestkách na kraftění. Nemáme ničit žádný bloky, kromě kleje. Můžeme pokládat ty páky na zlatý bloky. A že je to stvořeno pro 1 až 3 hráče. A ty keksíky jsou... Jsou skoro. A já jsem se dívala, proč mě dali jeden keksík, ty. Hele, tady je klej. Tip. You can place redstone torches on brick. Jo, ještě že můžeme používat, pokládat ty redstone torche na cihly. Hele, ale my hrajeme na to na peaceful. A sakra. To je úžasný. Tak, že jsme ho stopli a zapli easy. Jo, dobře. Tak jo, takže zatím čau. Takže vítejte zpět, už se nám podařilo dát to easy, takže hrajeme na easy a ještě tady někdo měl torčku, že jo? Tam Martin něco sebral. Já jsem, tam nebyla torčka, tam byl jen keksíky. Jo, keksíky jenom, aha. Tak jako kde máme sebrat torčku? Tak se koukni dolů. Tak to nepolezem všichni. Tak. Tady ještě jde prd? Prd, jo. Já se koupne se v tom tunelu. Jdu tam za tebou. A kde to jsem? Aha, jsem vylezla. No, tady nic není. Nic, nic, žádnou točku. Nebyla v té truhle? Aha, já ji mám. Dobrý. Tady byla schovaná pod klejem. Že on je ten klej hrozně blbě vidět, že jo? V tom sněhu. V sněžných kouličkách. Takže, kde to je? Tady. A tady. A ty jsi má asi otevřít? Jo. Tady, pistonový dveře. Jo, tady máme spawn. Tady něco je. Ale creeper, bacha. Green groušek. A když mě našle, tak je to green groch. Hele, tady něco je. Operation 2. Albingo iglu. Hele, iglu. A bude tam nějaká truhla? Ježíš se o toho, ne. Nic vám nepovídej, prosím tě. No, nazdar cestovatelé. Moje jméno je Bino. Elbino.
Co tady děláte? Mám dva bratry, ježišmarja. I have brother too. Jo, že má taky bratra. Bože. To se mě ale vůbec nechce číst tohle, to teda. Můžeme hasit oheň, nebo asi ne? Ne, bych řekla, že oheň je blok. Koukejte se po Clay. Clay tady nevidím. Asi jo. Furt tam, jestli nám zase někde všude budou něco povídat. To bude docela zajímavý. Jo, tady něco je. Dungus House. Hele, mám uhlí. A uhlí. Mám taky torčky. Ale nemáš páčku? Koho? Páčku, jo, ty jo, nemám. Nemám, ale je tady zlatý blok, ty jo. To se asi musí najít někde jinde. A pojď. Jdem dál. Já vyšel tak... k tomu majáku, co tam je. No, tak já tam to taky koukám, no. Jo. Asi půjdeme všude, kde je to osvětlený, ale... To je tý maják, to je severní pol. Santa was here, Santa tady byl. Proč se mě tam nejde dát? Jo, to je torčka, já myslím, že to bude. Víš, tady se budou házet nějaký věc. Ježiš, ne. If it's stone torch. No, on tam hodí klej. Dobrý. Tak ty jo. Ty máš asi účinnou věc hodit. Jo, tady jsou snowboardy. Tak počkat. Kdyby to tady nebylo tak úzký, pro boha. Mě to nebere. Proč mě to nic nebere? Jo, to je jasný. Jo. A mám střelný prach. To je nedořešili, protože ty, aha. Ono se to musí... Ono se to musí počkej. Tak nemá se do ní střelit, nebo já nevím. Jo, je to tam. Už se tam dělá. Ještě tady. Ještě tady. Trefa. Jo. Tam už to jenom to svítil. Páška, ten to hodí. A ten. Jo, tak to se dá na ten zlatý blok. Máme 10 pixíků. A já mám 8. Hoho. No zatím to není tak těžký, jak jsem předpokládala, díky bohu. Teda... Kovací válka. Ježíš, mě to samo chodí, je to... Tyjo, zase. Hele, spawn. super. Takže tady sem se má položit ta... Jo, tady. Ta páka. Co to? Někde se něco otevřelo. Někde se něco otevřelo, ale nemám ponětí. Hele, tady, tady. Hello, tady, tady. secret nějaká tajná cesta. Minecraft. Nic. Ježiši, co dělá? Jdu. A jdem, co? Dobrý. No, tak s tím, aby se mě teda nechtělo dělat. To musím přiznat. Dobře, jsem se jedy. Cože? Já se s tím budeme dělat, že to děláme přesně se jedy. Jo, to je fakt. To jenom my děláme. Tady už na design asi zapomněli trochu. Tak je to tajná chodba, musí být trošku epická. To je fakt, no. Jsem zapomněla, že to tajná finale out. Nechápu. Někdo dělal tenhle tunel, hele, jo. Co vy všichni ty truhly vyberete? Ježiš, ještě se spalím. Clay můžeme rozbít? Jo. Tak já rozbil Clay.
Ježíš, tady těch iglů, pro boha. A rybičky, ty jo, mě by zajímalo, na co tady máme tolik jídla. Já tady mám... hodiny. Mm. Asi potřebuju. Nevím, ale tady mohu být více. Tady už je to taky vybraný. Já jdu s módou. Jo, mám hodiny. A tyjo, měla, mohla jsem mít diamantový ty, kdybys mě nesebral. Ne, dobrý, ne, nech si. Já mám boty už. Fajn. Tak jo. Aspoň jsem trochu barevnější. Koukám, já jsem si vybral... Já jsem vybral skoro všechny iglu, kde byly věci. Tady je nějaký Mr. Bitey's Mansion. Tam je truhla. Čti. Ne, ne. Mně se nechce číst. Ty jo, tak tohle jako mám přečíst. Ach jo. To tady máme Martina. Ho, ještě na mě zbyla. Asi tam není nic zajímavého. Jo. No, tady se pokládá další páčka. Počkej. Jo, tady. Mhm. Sakra, to je štvoun. Tady se má něco najít. No a rozhodně to bude daleko odsaď. Protože to by nebyl ten pravý štvoun. Tady taky nic není, já potřebuju páčku. To bude určitě v tom nejmenším tom, nejmenším iglu, v kterém jsme třeba ještě nebyli. A tady je potřeba páčku. No. Nebo tady někde? Ne. Hele, počkej, tam, tady je truhla ve vodě. Nic v ní není, aha, ona už je vybraná. Já vím, kde ta páčka bude, pojďte za mnou. No, ještě bych ráda viděla. Kde jsi? Jo, tady. To stojí. Ne, jo, tady. Tak pojďte za mnou, pojďte za mnou. Ježiš, mě razím, začnu snažit. No jo, aby byly pořádný lagy. Já bych to vypal, ale... Jo, tady. Vidí, já budu přestat snažit. To páčka tady není. Sakra. Počkej, není tady někde nějaký klej? No taky ne. Ale tam bylo napsané nějaký help, nebo ne, to není nic napsaný, škoda. No, tak to bude... Hele, počkejte, tady v houbě. V houbě je truhla, ale nic tam není. A co tohle? Tam nic není, stejně se tam nemůžu dostat. Nesnáším tyhle ty hledačky. Protože to nikdy... A, mám klej, mám klej. O, oh, sakra, blbá sušenka. Podle mě sušenky jsou nějaký to skóre. Sušenky jsou skóre, no. Ale mě by se teďka mnohem víc hodila ta... páčka. To je pokračování. Vlastně jsme nepřišli? Počkej. Finale out. Jo, to jsme přišli. Jo, tudy jsme přišli, no. Jsem si taky říkala. Tady je pokračování. Kde? Jo, nepospíchej. Už jdem? Ještě mě to nechce utíkat. Hele, co to je? Vlastně džuzna. Ta bych se smí kopat? To je štvoun. Ne. To je blok. Kluzečka. Jo, aha, takže máme chodit po těch slačkách. Slípka. S jídlem nemusím vůbec šetřit, jo, mám 35 krkovic a 5 těch ryb, makrel. To nic není. Tam bych nerada spadla. A pozor, jízda na letničku. Ježišmarja. Ježiši. No, tohle nesnáším. V nový verzi jsou jako rychlejší ty lodičky, nebo něco takového, ne? Že ono se dá jet, jo. To je blbý.
odolnější. A čestka, zatím další jsou takový čestky. Já jsem na tohle hrozná lama. Já s tou lodí prostě neumím. Mám čestku. Jo. Ne. Sušenka. Jsem lodička. Já jsem v životě nezastavil tak, ani když jsem rozumím. Tak já to doplavím, no. Ne. Ne, lodičko by to má. A to je fuk. Chcem použít tvoji lodičku. To není moje, moje je tady. Jestli si tady myslel můj. Martin. Jo, Martinovu. Mhm. Zase jsem ji rozbil. Lodička zase? Tak já si vezmu pro jistotu. Dáš se mém vrátit spát? Jo. Vlastně. Hele, tam nic je. Co to je, proboha? Jaký divný chrám. Jo, tam to tam taky toho vede. Ty jo, to je dobrý. Pěkně obklopený vodou. Já budu naproti vám. Takže tady to vede dolů. Já počkej. Už zase zaspamovaný inventář. Tam asi ještě nepůjdem. Jo. Asi ne. Bože. Ty už jste někdo posílal? Ne. Jo. Já tady pošlu. Ale tam nemáš jet. Já vím, já jsem tam nechtěně nasedla. No, dobrý no. Do prčic už zas. Klidně na to tlačítko, on se dělal tak. Já vím, jenomže já mám trochu lagy, takže... To je fuk. Ono to tam časem dojede. Hele, ono se mi to zavřelo do pytle. Musíš tlačit, to je tam. Počkej, tohle? No, na zdi, no, tam někde. No, super. Jo, tady, dobrý. A, zase zavřeno. Oh, tak nesnažím, nesnažím dneska, ne? Oh, ty oku podivu ještě žiju. Karu, truhla. A kam jdu já? Já jdu k checkpointu. You cake. Dortiček si dáme na konci, hele. Sakra. Cake, cake. Jde tam ty sušenky. Jo. Ještě mám ještě dělat dobrý. Tak běž. Proč se mě to tak laguje? A tady zase spadnu, já už to vidím. Nevím proč, ale vždycky riskáš, jak musím mít prázdnou ruku. Tak to já teda ne. To mě to je jedno. Jo, na tom skoku jsem pohořela taky. Sorry. Dobrý. Teď nesmíš spadnout, teď ne. To by byl ten největší štvoun. Hlavně nepadej, hlavně ne teď. Jo, dokázala jsem to. Měla jsem tady vůbec být. Aspoň dva bloky vody. To jo, no. Možná, aby to bylo štvon, tak to nedali. To je zrádný tenhle ten. No mě ještě, že mám 300 díčka, ale když spadneš, tak to docela ubírá. To jo, no. Tak co? Půjde to? Jo. No, dobrý. Jak se čeká? Kolik máš srdíček, prosím tě? Co mi to dobí?
Vy už jste zase dole? Tak já se teda asi zatím půjdu porozhlídnout. Co to je? Maybe first find the way out by looking at it from map? Nevím. Radši se na to ani nebudu snažit přijmout. Ježišmarja, hele, potom je hrozný bludiště. Nesnáším bludiště, já je tak nesnáším. A tak já bych to neprodlužil, abych se asi... Tak se portněte ke mně. Hele. Já si to rozkáču, když už jsem tady. Když už jsi tady, jestli to dáš. Já mám dobrý pocit, že jsem to rozkákal. No a tady je bludiště. Ježišmarja. Jo, tak já budu navigovat. Nebo ne, Martin, to by to ne. O ježiši. Tak já budu pokusit ten prase. Tak jo. Hele, lidi toho najdou rychle, čím říš. Kudy. Tak já jdu kudy. OK, tak jdem všichni. Hele, ahoj. Já, trvá. Ahoj. Já, nazdar. Ty jo, jak jsi sem dostal. Nebudu podvádět, tady jsou ty lihany. Jo a jo. Tak aha, když tak, v nejhorším případě. Jdeme podvádět. Zatím. Ale já jsem došel do konce, takže to bylo lehký. Ty si děláš srandu. A tak ještě, ještě tady půjdem. Super, tak. Bez toho tady nechci dvě pášky. Kudy? Pokud ale, že ty páčky bude muset najít v tom budiště, ale to je jedno. Aha. Co to je? No jo. Tak jdem hledat. Jo, Martin šel tudy, jaká je tudy. Tak já bych šla prostředkem, ale tam je to zadělá. Tak jdu taky tudy. Dobre. Ježiši. Tam nic není. Krucinál. No já najdu páku a nedostanu se naspátek. Já jsem šel jakože zpátky tím tunelem, který už teď hledám. Tak ty jo, kudy? Kudy, kudy? Nevím. Ještě, že to není bludiště z lávy. To úplně neslaším. Ne, jo, našel. Ne, to myslím. Tady něco nehraje. Já bych řekl, že nebudu tak to blíž, nebudu tam někde nahoře, jako jak se má navigovat. Hele, tady je Berna, tady. Ty jo, štám. Teď se ztratíme úplně. Asi tak. Tak zkus, jo, teď jsem tady. Jo, on tam na nás naviguje. Tak zkusím tudy. Tady u tebe, jo? Berna. Jo, počkej, tady je. Jo, mám páku, tady. Mám páku. Hej, mám páku. Jednu. No, to je teď, Martin. Tak další Berna. Tam naši Berna. Nevidím. I jo, tam. Jsou štvouní tyhle chodby. Jo, mám páčku, dobrý, můžem. Jo, ještě se dostat naspátek. Jak už to natáčíme? Tak to nevím, ale je 21:15, asi půl hodiny bych řekla. A víte co? Já se na to víte co? A tak je, hej! Ne! No jest, schodně. Mně se to pomstilo, já jsem na začátku. Já taky. No, já tam hnedka budu. Jedna páčka, zatáhnout. Teď čekáme. Já se jdu k vám teleportovat. Vyť už jsi u nás, tady. Kde? Pojď. Jo, tady, Jo, tak druhá paka.
Jo, to je, jak jsme tady posílali ty. Jo, ta druhá nedoraza, to je jedno. Jo, snad se máme na dvě věci, kdyby jsme umřeli. Takže hlavně kuky, hej. Jo, dám tam, jenom tam na to došáhnu. Tak. Já si tam dám ještě si tam dám... Luk. A mě na srdce pryč. Já jsem dám hodinky. Jo, dobrý, já jsem si je nechala. No, jestli už nic tam je prázdně, ten inventář. A mě všichni si sundali brnko. Já jsem si ho náhodou nechala. Já to nemůžu pušnout. To musíte? Oh. Jo. Tak tam se mě nechce. Dobrý. Oh. Taky se mrknu. Zděte to. Někdo. Tyjo, mně se tam nechce, mně se tam nechce. No já mám většinu věcí u sebe, takže jako já... Já taky. Oh, já bože. Já jsem to nečekal. Ho, oh, ještě žiju. A co si taky napsat příkaz na jednoho a jakože se nejvždycky padnem, když spadnem? Tak jo. Ale to asi tak rychle nestihnu. Počkej. Jo, počkej. Jsem u checkpointu. Dobrý. Oh, máme checkpoint. Jo. A teď nejdu první, teď nejdu. Dej mi věci, ale já tě pak vrátím. Jo. Ty to odskáčeš jakože. Čekej, tak jo. Prčic. Budeš skokan. Ještě tady. Tady, tady. A ještě hodiny ti dám a to bude asi tak všechno. No, tak. To zase zbíráš. Ježiši, počkej. Tady? Hodiny? A masa. Máš? Já je nechci, jo? Dobrý. Jo, super. Tak, tuhle ten leskok nedám. Oh, podivuju. Ne, co děláš, ty trole. Oh, to bylo ofus. Ty jo, já tady nevypadám, že mě jde hrozně to skákání, ale vůbec mě nejde ve skutečnosti. Ale je tam nějaký spam? Já nic nevidím. Počkej, nic tady nevidím. Tak, co tady? Jo, tady jsou ty věci. Hele, tady je checkpoint, dvě. Jo. O, ježiš, jsou tady nějaký monstra v obsidiánu, pro boha. Já bych tam musel doskákat, tak já se tady podním, tak počkej. No, jo. A tady jsou moje věci vlastně. Buff. Dáš ti ty věci? Jo, tohle bylo moje. Já jsem měla diamantový kalhoty. Myslím, že? A pár más. Mám tam dám. To jsou ty tvoje, těch 34 a... Počkej, jo, kalhoty. Já ti jenom do toho vem si je tam. Jo, jo. Mhm. Měl ještě hodiny. A masa no, už mám, dobrý. Mhm. Nějak si to seberem. Jo, jo. Víš, mám monstra. Se nechal do tý druhé, ne? Počkej. To asi máme dosunout? Ne, nemám. A tady jsou ještě nějaký. Ježmarja, tam jsou zombíci. No jsou. Spawnery asi ničím nesmím vůbec, jo? Mhm. Ale torčky ne, nemáme. Já mám torčky. Tak budeš dělat na spawnery torčky. Tak jo, počkej. Aha, já mlátím lopatou, ta lopatou. Kostí. Kostí, pojďte, jo, pojďte, pojďte, rapečic. Blbej zombíku. To vole. Blbej zombíku. Počkej, jsou tam nezinkejte do pigmenu, hej, braňte mě. A. Jasný. Kdo po to jde? Ahoj, vole. Mám poslední torčku. Já tady hledám věci. Tady musí být dne, jo? Já už mám jeden stone, potřebujeme ještě jeden na tlačítko. Počkej, já jsem někde viděla. Trochu. Pigmeni zatím po nás nejde, jo? Tak... Mhm, jasný. Tam. Jo, mám to. Jo? Vyrábím všude, jo?
docela dobrý. Už se nespavnuje nic. Zbyla mě jedna torčka. Hele, ale my můžeme pokládat jenom na zlatý bloky. Ne, ne. Oh, ne, ne, ne. Tohle tak nenávidím. Hej, tak já se na vás asi budu koukat. Já fakt nevím. Tomuhle nerad. Aha, pod námi něco je. Jo, tady je písek. Písek dostane na nějaký učení. Tamhle, koukej, jestli je tam na to, tak musí být takhle. Jo, jo, počkej, tohle mi jde. Počkej. Tak to je super. To jdu pryč. Ne, jo, ne. Tak písek musí být tam, jak je tam. Když to tak jde, tak my ti necháme samotně. Jo, jo, necháme. Když tě to baví. Ano, hrozně. Tady se těžký, ale. Ale to dáš, my ti věříme. My co se jenom koukáme. Zatím tady točím dokola ten písek. To mě by zajímalo, jestli tahle mapa už je nějaká dlouhá. To je dobře udělaný. Oh, diavec. Oh, sušenky! Sušenky, když tak dávajte ke mně. Ke komu? To počkej, já jedám zpátky do truhly, jo? Tak. Hele, můžeš si do těch truhle vyprátnit blbosti. Super, to se hodí. Aha, masa ne. To uhlí bych si nechal asi. Spíš ty věci, které padají ze zombíku a tak. No, no, no. Je nepotřebujem. Ale jako ty diablenkovi vzal, hele. Počkej, ty diakolo. Počkej, ty máš, no, vem si to. Právě. Je. Ježiši. Kde to jsme? Follow me. Follow me. Máme někoho následovat. Je. Tak jo. Hej, já bych vyplaval tamhle nahoru, tam nahoře bez tam bude čest. No, ale spíš jo. Tak tě v tom necháme, já tam nejdu. Já se pokusím dostat dovnitř. Cake. Aha, tam to vypadá zajímavě teda. Tam je potom ještě něco vzadu. Co to je? Tady jsme něco hodit do vody, ale... Hele, mám klej. Že... Mám klej. Sušenky. A torčky. A tam máš... Gringroušky. Gringroušky, kde jsou gringroušci? Mě se po nich stýskalo. Mě se po nich stýskalo, pojďte gringroušci. O, oh, pojď. Nazdárek. Bacha, zleva. Sakra. No přesně po tomhle se mi stýskalo, že můžu tuhle mapu takhle krásně zdevastovat. Martin zdolává vodu. Tak co je tam česká? Ale tady je nějaký. Mám to. Jo. Hele, Tam byly sušenky, já tě dám. Hele. Vyspíme se. Ne, tamhle ještě něco. No, počkej, pojď se pozor vyspat, Martine. Hej, hej. Tam máš něco hodit do toho, do té vody, ono tam steče a aktivuje to nějaký tlačítko. Ale co tam máš hodit? Třeba Alkan Power? Tak co? Já si přečet, co tam máme hodit. Kde to je napsaný? Počkej. Aha, tady. Pissy water. Poly, co to je?
Polip vodu tam píšou? Hele, rýpavka, tyjo, zase. Jseš normální? Jseš normální?